Obec Čebín zahájila na přelomu února a března výstavbu obecního zdravotního střediska na hraně parkoviště u silnice s Kuřimi do Tišnova a prostoru pod parkovištěm, kde byla proluka. Bagry společnosti PSK Group z Brna, která zvítězila ve výběrovém řízení a převzala staveniště 20. ledna, se téměř okamžitě pustili do práce. Těm začala výstavba centra zdravotních služeb Čebín a prodejny masa a uzenin jako náhrady na doposud ze stojící mobilní stánek a úpravu okolního parkoviště. K dnešnímu dni jsou připraveny prakticky všechny výkopy pro základy a jejich betonáž by měla proběhnout v těchto dnech. Stavba byla na 4 dny přerušena z důvodu velkých mrazů a částečně došlo ke zpomalení také kvůli tomu, že při výkopových pracích byla objevena jímka, kterou bylo nutno z části vykopat a zasypat vodným materiálem. Na zajištění financování stavby si vzala obec úvěr ve výši 30 milionů korun se splatností 15 let. Finanční prostředky si obec půjčila u komerční banky a počítá s tím, že část peněz uhradí do několika roků z vlastních prostředků, část bude splácet 15 let z komerčních nájmů ordinací zdravotního střediska a prodejny masa a uzenin, které bude objekt generovat. Stavíte tady nějaký obecní dům na parkovišti? Ano, stavíme Centrum zdravotních služeb Čebín, se ta stavba jmenuje. A je to budova, kde vlastně budou ordinace praktických lékařů, zubařů, bude tam lékárna, výdejna a byla tam taková malá prostora, která bude využita jako prodejna masa a uzenin. Takže tam se nastěhuje řezník, který tady prodává prodovený masíčko. Tam se nastěhuje pan řezník Juze, jo. Tam budou doktoři nebo... Tam budou dvě ordinace praktického lékaře, dvě ordinace zubařský a potom výdejna jakoby lékárny. A to máte takový iluze příjemný, že obsadíte ty zubaře? My už máme v podstatě ty lékaře i ty zubaře domluvený a stavíme to v podstatě pro konkrétní lidi. Takže to je dobrý, že to bude obsazený. Jo, to jsme chtěli, jinak bychom to nestavili určitě, kdybychom nevěděli, že tam budeme mít jakoby zajištění ty lékaře. Vyhlašujete na to konkrétně výběrové řízení, tedy tak je to jenom už takový fiktivní? Není to fiktivní, v podstatě ze zákona musíme na každý pronájem jakoby zveřejnit záměr pronájmu, jinak by ten jako pronájem budoucí byl neplatný, čili my jsme zveřejnili na všechny ty prostory, které tam budou, ať na ty lékařský nebo ten lékařský záměr pro nájmu, ten jsme normálně tak, jak nám to ukládá zákon, zveřejnili na úřední desce a na internetu a všude možně, kde je to potřeba. A v podstatě se nikdo jiný, kromě těch, s kterými jsme jednali, nepřihlásil. Čili jsme v podstatě na zastupitelstvu, který byl minulý čtvrtek, rovnou schválili uzavření budoucích smluv o smlouvách nájemních tady s těma lékařema i s tím panem Juzou. Stánek s uzeninami a vedle stojící stánek prodávající sýry, obojí dle vlastní chutě ověřené, skutečně místně regionální, nejen proklamací na nějakém firemním letáku nadnárodního řetězce či na supermarketovém vývěsním štítu, nebyly zrušeny, ale pouze přechodně přemístěny na parkoviště u zastávky autobusů jedoucích ve směru do Tišnova, kde se dá také zastavit. Auta je však třeba odstavit vedle stánků, pokud ne naproti nově postavené odstavné plochy v nedávno rekonstruované ulici Nové, z něhož je v současnosti ke stánkům namalovaný přechod pro pěší na zdejší komunikaci. Auto rozhodně neodstavujte, byť jen nakrátko, do nájezdu zastávkového zálivu, jak se zde ovšem velmi často děje. Víme to však už z vlastní praxe, neboť od doby ověření kvality zdejšího zboží z Březiny u Tišnova a Žačan u Brna, už nikam pro skutečně místní domácí produkty tohoto druhu ani nejezdíme. Takže po dokončení zdravotního střediska se podle našich ověřených informací, vyslovených panem starostou Tomášem Křížem v našem rozhovoru, prodejna uzenin vrátí zpět na původní místo,
kde dnes zeje pouze jáma pro budoucí výstavbu budovy.